好，好噶，唔叻啦，我哋收唔到。哈，输咧，啊，过来。Kam jedeme teďka? Já mám trochu čar, tak mi to jedno. Já bych už šel dom, nebo počkej, jako my máme dost času, kámo. Ty se podíváš na čas? Na vyhlídku je. Jako můžem. Protože já to mám potom kousek, že jo? Tak jdem na vyhlídku, tak to bereme ale tudy. My jsme chodci, ok, jo, tak jsme chodci, jo, ty vole, tak... Když to říká, hele, poslouchejte kozla, jo, to je takový typ Patrik. Protože jestli vám spadne tuška u kozla, tak pro vaši prdel to bude fuška, jo? Do prd... A jo, do pi... Jedem rychle do prd... Jede, pa, pa, pa. Aha, tady je teď. Jo, je to tam, no. Na, na, na. Já mám jako ty čáry, takže... Kam ale ono začíná jako docela dost? Ono začíná docela dost, nevadí ti to? Ale zítra nepůjde do školy, je nemocný. Jako kape docela. No jako kape no, ale to, jako to neznamená. God is... Tam na výlice i ta cesta nahoře doprava, jak vede tam dolů. A tam to vede přesně kudy? Tam to vede, vole, k tej, do Merklovic na hřiště. No, tak tam půjde, když to právě a pak nevím. Ale ty mě budeš muset zase asi táhnout. Protože do tohohle kopce, vole. Tak na rovince spíš bych to táhnul. Tady by, nevím, jestli bych to vyjel. Tady je hnedka doprava, viď? Ne, ještě dál. Ještě dál? O, 100 metrů dál. Takhle já mám nějaký čáry. Ale domů dojedu. Jo, domů dojedeš, vole, mě už se nabila jedna čára. To se mě bude nabít chviličku, vole, a za chvilku tam bude už 4, 5, vole, a budu mít zas nabitou golobu, jak kdyby. Kučo, jak na odpružení tady to nejvíc na chvíličku. Odpružení to nemáš? Ne, vidíš, ani to nebudu čát, mě tolik ne, no. Teď si to zase vemu doprava, protože tady to je lepší trasa. Kámo, tady si musíme dávat bacha na každý detail, protože píč, ale nechceš ušet normální trasu. Au, píč, seselek. Tak to jeď. Cože? Ekomod mi jede. Ekomod. Jako neříkám nic, já to můžu taky. To je debil. Ty seš debil, kámo! No, já už se vysprchu a půjdu si pinkat. No. Protože zítra stáváme dřív, ty vole. Ale mi to nevadí. No tak tobě, vole. Já nevím, jestli jste to slyšeli. Mohko jsem tady začal. No. Tady dáme... Nabijet kolobu? A jo. Ah, červený oči docela mám. Takže jo, no. Takže se umějte, užívejte život a... mějte se, užívejte život.